Tohle se jmenuje Mexi Café, je to vlastně frapéčko a je v tom mec agave. Má to specifickou chuť právě. Specifickou chuť kvůli tomu, že tam je ten mec agave, říkala, že to je výrazná chuť, tak uvidíme. Stálo to 58 pesos. Střední velikost. Zase jsem si pokecal koule. A dorazili jsme do městečka. Je to vlastně okraj Puebly a Puebla je známá tím, že tady je 365 kostelů. No jo, zpátky v bloku. No ale jinak zahrádka pořád slouží, co kuličník, funguje. Všechno funguje tady. Buenas, ty už tady máš toho malinkýho Amiga. Hola, pinche, como te llamas? Tomás. Este es Tomasito. Carnalito. ¿Y tú, carnal? Bien, estás Tomás. ¿Todo bien, bien aquí? Sí. Siempre trabajando. Y siempre trago. Ostrava, picho. ¿Nebo odkud seš? Jo. Musím Ostrava, kde máš náhodou se papíčo. Život na vesnici. Hola, carnal. Dobrý život na vesnici, ne? Pura funga. Mantequilla si to úplně užívá. Mantequilla, ouch. Ouch. Muerto. Hoy es día de los muertos, entonces es tu día. Es my day, my day. Zapotlán de Juárez. To je pura vida. Dneska to tady docela žije. Dneska to tu žije. Buenas. Jo, tady. Má je trh. Tak tady. Tady to žije. Telefony. Nejnovější hudba. To je sexistická reklama. A potřebujeme takos, tady to já. Aquí je ta manufaktura. Tak co kurva, dal bych si něco dobrýho k jídlu. Tortillita recién hechas, preparaditas al momento. Es complicado, no? Jaká byla vyvolávačka? Aha, to je jiný materiál. To byla vyvolávačka pizzerie, hej kámo, to bylo hodně, ale on je taky jemný, ale pěkný moc. Jo, vypadá dobře. Ale kámo, co tady musí být hodně zoufalé, co mám tu? Jo? To vám pak ukážu. No dobrý, tak jsem nemusel ani zaplatit vstup teda. Chceš ještě teda se podívat na to pončo nebo co? Hele, je to tady příjemný. Fakt tady takhle v březnu není moc lidí, jo. Ani po mně nechtěli lístek. Protože jsem puro gringo, ale zeptáme se, kolik stojí tohle pončo. Venás. Quanto cuesta esta? 400. To není zase tak špatný na tohle místo. Mira, tenemos de caballo. No es tan malo. Es bueno precio para aquí, pero yo tengo tres ponchos. Už dává za 300 pode, hele. Hele, nejsou drahý. Tamhle to je pěkný, ty pičo. Ale to není, ale úplně, víš, ale. Jsou dobrý, hele, no. Ale já už mám jich doma jak nasráno, víš. Algodón. Es algodón. Říká, 300 pade. Cože? Atmosféra u stolu byla. Prostřeno. Pero con la banda, vente y caram. Claro que sí. Republika funga. Takže snídaně toto je rýžový. Jak bychom to mohli nazvat? Vaječňák. Rýžový vaječňák. Specialita místního domečku. Aquí en esta fucking Puebla y como 365 kostelů. Una por cada puto año. Cada puto día una iglesia. Fugami do vlogu, kurva. Ano, bo.
Población. Ukaž to. Ukaž to. Ukaž to. Gracias. A 20, eh? Compre. Ochutnej to. Za mě. A zajímavý věci tady mají. Ale jaký vás... Ale nechodím, já natáčím. Ukaž kočku! Je pořád dobře českou kočku. Když se ke kereme jenom agata. Už ho vyndal. Gamotas, no, gracias. Ale nacházíme se tady v Cholula, což je předměstí městečka Puebla. A... Jak to, že tady líbí? Pohoda, je to tady docela, jsou tady gringoši, nechci to, nechci to. A nabízejí nám tady různé pochutiny. Zajímavé to místo. Postavili to na obří pyramidě. Pro jedny z největších úplně. To dělají často, no. Tady ty míru milovní křesťané. Ale celkem pěkný, jsem zvědavý na tu... na tu Pueblu. Don señor Mantequí! Majelo mi říkal, že to je hezčí jak Oaxaca, což jsem zvědavý, protože tam se mi to líbí. Takovýhle Pura Verga, cripple káry. Ne, si budeš jezdit po svým panství, vole, hej. Až to budeš si docela zatávka tvé panství, tak to tam budeš jít na přejezdy. Děvko! Pura funga. Unga, onga, onga, no, co? Unga nebo onga? Ongo. Ongo. Puros ongos. Ongo! La Pura Verga, aký podem asi jedu? Ale já mám pocit, že vole, oni už na ty klaxi ani nereagují, nebo jo? No. Takže i pičo troubí, vole. Si dělají. U nás si... On říkal držbu psa, ne? Kaja teperu. Počkej, ne. Takže přijíždíme do Puebly. Hezký kostelíček. Příjemné městečko. Má to myslím, že 1 500 000 obyvatel. A hrozně moc kostelů. No. Říkají, že 365, nevím, jestli to je pravda. Justiční palác. Tamhle nějaký dlaždičkový koupelnový palác. A tamhle má pan M16. A tady by měla být ta slavná knihovna v této ulici. Docela tady lidi nosí roušky. Jsem si tak všiml. A taky tady často zemětřesení jsou. Takže jim padají domy. Počkat, tak kde to je? Jdu se podívat, kde to je. Další z mnoha kostelů. Je to docela velký dům. Káno.
Ty Mexičani umí udělat fakt krásný stromy. Už zase vole. Pura funga. A través de ti. Zvláštní to. No, pořádný. Je tady hodně lidí. Kozičky do špičky. Mechitá. Hello. Hi. Tady je krásný výběr čepic. Musím vybrat oňáskovi. Tohle. To táhne. To příroda. Tady se můžeš vyfotit jako andílek. Jo. Omíček. Omíček na mastu. Omina. Je tady toho fakt vela. Milion modifikací. Yes. Přesně, vole, taký triko, vole. Ale velký, vole.